Gecko Slash. Slyšte, my tu pracujeme, jestli vám to nevadí. Pane bože. Hledala jsem jenom svého chlapce. Neviděla jste ho? Je to pěkný hoch s pihou na pravé tváři. Rudý, zas tě přišel strašit tvůj duch? Brede! Brede, prosím tě, nebuď mrtvý! Už ti nestihnu říct, co jsi pro mě znamenal. Brede, prosím! To jste vy, Rudý Meleneková, hvězda z filmu Královna maturitního plesu s Dickem Bibim. Vy jste to viděl? Byl jenom můj. Byl jenom můj. Ne, Cindy, jsi nemocná. Cindy, potřebuješ pomoc. Ne, Cindy, ne, ne, ne!